Dobrý den, jmenuji se Lucie a opět vás vítám u sobotního přehledu těch nejzajímavějších zpráv ze světa IT. Firefox je po Internet Exploreru a Chromu další prohlížeč, který je už k dispozici i pro prostředí Metro. Zatím se ale jedná pouze o noční sestavení verze 18. Jak Chrome, tak Firefox pro Metro budou prozatím k dispozici pouze pro procesory x86 a na ARMových tabletech včetně Surfaceu je tedy nenajdete. Zpravodajský portál iDnes bude dalším v pořadí, který se pokusí zrušit anonymní diskuze. Od listopadu budou moci pod článek připojit komentář pouze uživatele na Facebooku s pravým jménem. Pokud se budou moderátoři domnívat, že se jedná o falešný účet, budou moci majitele požádat o částečně začerněný sken občanky. Brněnský Red Hat počátkem týdne slavnostně otevřel novou kancelářskou budovu, která pojme 200 inženýrů. Celkem dnes firma v jihomoravské metropoli zaměstnává okolo 500 programátorů a dalšího personálu a česká pobočka tak patří v rámci celé firmy k těm největším. Podstatnou část personálu tvoří stážisti z okolních vysokých škol. Valve rozšiřuje záběr svého herního obchodu Steam a nově v něm začíná prodávat také software. První nabídka obsahuje zejména související multimediální aplikace, nicméně firma slibuje mnohem větší nabídku. Pomalu také krystalizuje dlouho připravovaná verze Steamu pro Linux. Spoluzakladatel Apple Steve Wozniak si v rozhovoru pro Slashdot opět nebral servítky a prohlásil, že by si přál, kdyby Apple uvolnil iTunes i pro konkurenční platformu Android. Stejně tak podpořil ty pokročilé uživatele, kteří své jablečné zařízení odemykají a obcházejí pravidla výrobce pomocí jailbreaku. Wozniak mimo jiné také věří současnému vedení a neobává se, že by loňský odchod Steve Jobse způsobil vážnější trhliny na chodu firmy. CDčko v těchto dnech slaví 30 let existence. Počátkem října roku 1982 se totiž začal prodávat první komerční přehrávač hudebních CDček od Sony. Firma na standardizaci spolupracovala s evropským Philipsem, který pro změnu vyrobil první médium. Skutečnou díru do světa ale plastové disky způsobily až o 10 let později, hlavně díky klesající ceně médií i přehrávačů. Společnost Adapteva se pokusí vyrábět malé a levné superpočítače ve formě výpočetní desky Paralela. Ta by mohla stát pouhých $100, bude ale přitom obsahovat až 64-jádrový procesor pro speciální paralelní výpočty a další jednotky včetně řídícího dvoujádrového armového procesoru. Levné jednotky se mohou uplatnit v robotice, při zapojení do klastru by ale mohly konkurovat skutečně rozsáhlým supermašinám. To byla pro dnešek poslední zpráva. Vy se ale ještě můžete podívat na jubilejní 150. týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. My se uvidíme opět za týden. Do té doby naschledanou.